Ahoj, já vám přeju hezké páteční poledne, předvánoční, doufám, že už máte předvánoční klid, nakoupené dárky. My se aktuálně podíváme na Bitcoin, protože těch dotazů je více, co aktuálně Bitcoin zamýšlí, co se bude dít. Bitcoin primárně splnil ten návrat na point of control $6400, a to nějaký 6450, na BitMEXu 6400, což je pro mě ta splněná hladina návratu na point of control. Co se bude dít v tuto chvíli? Já jsem si tady označil ten downtrendový kanál. Malinko to tady možná trošku zpřesníme. Tak, no tady spodní hranu, horní hranu a aktuální BTC. Ještě jsem si tady nakreslil čárkovanou, která to nějakým způsobem půlí. Co se bude aktuálně dít na Bitcoinu? Samozřejmě jsou tady, řekněme, dva takové protichudné názory. První názor je ten, že se bude, že stane to stejný co tady. To znamená, že po té pumpě, která přišla, tak ten trh vlastně bude pokračovat zpátky sem dolů. Druhá možnost je, že po té pumpě budeme pokračovat zpátky nahoru na tu horní hranu. Než si tady ty dvě situace rozklíčujeme, je potřeba si k tomu dodat nějaké informace. Já bych tady chtěl ukázat podobnost patternu. Podobnost patternu je taková, že vždycky, když tady byl nějaký sestřel, tak tady byla ještě dojezdovka a pak přišel pohyb nahoru. Jo, takzvaný dvojité V. Jo, to stejný pohyb, nahoru, sestřel a zpátky. Velká pravděpodobnost, že to stejně stane tady. Jo, boom, boom, boom. Jo, to je aktuálně můj setup, který je více pravděpodobnější než ten pohyb dolů. Ten trh se chová prostě nějakým způsobem, on se musí udržovat v nějaký harmonii, ty indikátory se musí srovnávat, jo, pokud ta oblast je přeprodaná, je dlouho přeprodaná, je tak papiňák, prostě to vystřelí nahoru a srovná se to ty indikátory, takže ten výstřel nahoru byl prostě jenom stlakovaná cena, která už byla hodně, hodně vyčerpaná, najednou tam někdo měl ty tvrdý markety a stačilo to k tomu, aby to vystřelilo nahoru. Jo, to znamená, tuto chvíli podle nějakých struktur, které tady máme nakreslený, což jsou vlastně jedna, dva a podle mě se tady tvoří třetí stejná struktura. Samozřejmě můžu se mýlit, může to tady spadnout, je to furt jakoby analytika, je to pravděpodobnost. Nikdo nemáme věšteckou kouli, jsou to jenom pravděpodobnostní analýzy. Ale podle toho, co tady aktuálně vidím, je velmi pravděpodobný, že bychom se dostali směrem nahoru. Ukážeme si kam a ukážeme si proč. Půjdu na nižší časový rámec. To znamená 4-hodinový graf v tuto chvíli. Ještě si to jednoduchosti přepnu. Tady ta svíčka je pojmenována mnou, jmenuje se to Pattern Peak. Já ji mám ve svý bakalářce, je tam zbacktestovaná, má pravděpodobnost kolem 30%, že bude pokračovat ten trend, ale má obrovské risk-reward ratio. Jo, to znamená, že ten trh má sice menší pravděpodobnost růstu, ale pokud se rozjede, tak to stojí za to. Když si srovnáme tady ty situace, tak tady po té svíce bylo nějaké pokračování vždycky, jako tady bylo taky pokračování. Po tom patternu peak se tvoří inside body. Z pohledu zákona grafu a technické analýzy by po impulzivní svíci a vytvoření několika inside barů měla být další impulzivní svíce, to je zákon grafu. Jo, to znamená, pokud budeme vycházet z technické analýzy a nebudeme tu řešit konspirační teorie pump and dump, potom ta technická analýza úplně ztrácí smysl, pokud budeme spekulovat nad tím, že každý výstřel bude mít hned sestřel. Ale to tady aktuálně vidím je, že to tady drží tady ten support. Ten support je teďka tady, ten je aktivní, na ten máme několik doteků a měl by přijít potom toto nahoru. Jo, ten trh by se tady měl snažit prostě se prokousávat směrem nahoru. Takže je tady silná rezistence, která je tvořena fakeovým průstřelem a výstřelem nahoru, což vidíme tady všichni. Jo, to jestli se dostaneme přes ní nebo ne, cílový point of control na lokálním grafu je tady, 8100. Jo, úplně nejsem si úplně jistý, jestli se tam dostaneme, každopádně myslím, že se nějakou dobu budeme pohybovat mezi 7000 až 8200. Jo, někdy to můžete jít samozřejmě dolů i na tu šesku, ono to je krásně vidět i z toho delšího horizontu, když se to takhle smrskneme. Tak vidíme, že největší akumulační zóny jsou mezi 6400 až 8200. A je to velmi pravděpodobný, že BTC bude chtít zaplňovat tady ten prostor. Může to být akumulační zóna, můžeme se lehce dostat třeba pod ten prostor, nad ten prostor, ale cca máte tady krásně nakreslený, kde longovat, kde shortovat.
Jo, na tomhle není potřeba opravdu nic složitýho. Jo. Já osobně v rámci swing tradingu, protože já v tuto chvíli ještě nenabírám hodl kapitál, já jsem říkal, že nabírat to budu až někdy kolem 6-2 nebo pod 6. Pro mě jsou teďka důležitý ty setupy swingový, to znamená short dolů, long nahoru. Jo, pokud se ten trh dostane sem, čirou náhodou, shorty, pokud se dostane sem, longy. To znamená, že v těchto prostorách jsou akumulační zóny, ten trh se tam může nějakou dobu připravovat, může si to tam prostě celou tu pozici nějakým způsobem rolovat. Jo, on může vystřelit nahoru, pak jít zase dolů, nějak si to tady srolovat a pak třeba vymyslet nějaký pohyb nahoru po nějaký akumulaci. Jo, nebo tady může přijít zase nějaký fakeový pohyb. Jo, jak jsem to říkal, prostě mezi 6 a 8 čekám akumulační zónu. Cokoliv půjde pod 6, tak si myslím, že bude poměrně rychle vytahovaný zpátky k 6.4. Jo, ten graf by se měl konečně začít už pomalinku rozumně srovnávat. To jsou aktuálně moje setupy. My si půjdeme rozklíčovat ten výstřel nahoru za chvilinku. Tak, tohle je to, s čím já aktuálně počítám v nějakým střednědobým horizontu. Jsem, říkám, stále bearish, protože ten kanál je tady jasný. Dlouhodobý horizont bullish, krátkodobý horizont bullish, střednědobý bearish. Co to znamená? Dlouhodobý, já stále očekávám návrat na desítku. Jo, stále očekávám ten návrat na desítku, že tam prostě nějaká vyhybka nahoru ještě bude. Střednědobý horizont stále bearish kanál a krátkodobý horizont bullish. A pojďme si rozklíčovat ten krátkodobý horizont. Jdu na čtyřky. Jo, samozřejmě, tvoří se tady několik inside barů, je to tady hodně stlačený. Když se podíváme i vlastně na ten retracement, který tam aktuálně byl, tak on nebyl tak velký, jo. Na druhou stranu, kdybychom fakt chtěli jakoby tu cenu sestřelit, tak já bych ten retracement chtěl vidět daleko hlubší prostě. Aby tam byla silnější ten tlak na ten short selling, než byl teďka, jo. Zase takový tlak to nebyl. A ta cena se dokáže držet prostě nad supportem a těsně pod tou hranou. Navíc, když si tady hodíme tu trendovku, která samozřejmě opět nebude vůbec hezká, vůbec přesná, tak se stále držíme tady v těch prostorách. Já to potom dám na ty hodinky a tady krásně vidíme, kde se Bitcoin drží. On se drží pod tou hranou, ale zároveň i nad, on se skvízuje v těchto prostorách. A měl by přijít tady ten pohyb nahoru zpátky, na ten retest. Dle mého názoru, jo, samozřejmě je to furt analytika. Support je furt jasný, tady máme supportní trendovku, rezistentní trendovku, trendovky jsou subjektivní, takže to jestli je vidí všichni ostatní, můžeme zase jenom spekulovat. Ale každopádně, když se takhle roztáhneme, tak vidíme, že tady ten výběžek má nějaký objemy. Ten trh by to měl zkusit se dostat nad něj, takže ještě spíš, abych byl úplně jako přesnější. My jsme se měli dostat v těchto prostorách, výstřel sem, jo, třeba to hitnout a zpátky prostě, udržet se. Nečekám žádný střemlav pohyb nahoru, myslím si, že to ani nebude teďka do těch Vánoc. Kam maximálně umisťovat profity? Jsou dvě možnosti, kam bych je umisťoval z tohohle. První profit je někde 7700, je to ta rezistentní zóna, která se bude velmi těžko prorážet a možná na to Bitcoin vůbec ani nebude mít sílu na to, aby se tam někam dostal. Takže tady v těch prostorách samozřejmě druhý profit může být point of control, ale je to podle mě moc vysoko. Jo? Takže tam nechat třeba třetinku, dvě třetinky tady, pokud to bude někdo nabírat s nějakým riskovat ryšem, ukážeme si tak nějaký setup swingu. Co se týče hodlů, vůbec bych teďka nehodlil, jo, nebudu ani hodlit, budu dělat jenom swing trady, po případě scalpy na BitMEXu, ale tam se snažím fakt jenom o jistý obchody, přece jenom sedím u toho celý den, takže mám tu možnost si vybírat opravdu obchody, já udělám třeba jeden obchod za 3 dny v průměru, jo, moc jich neudělám, prostě snažím se jít na jistotu, na velkou úspěšnost obchodu. To znamená, tady z toho, jo, tady vidíme, že tady prostě vzniká ten P profil a očekávám prostě, i když je to fakt stlačený hodně, jo. Bych jsme chtěli něco víc rozkmitanějšího, potřebujeme tam nějakou tu volatilitu, ale na Bitcoinu se to v tuto chvíli ten trh, jak je mělký manipulovat, asi nedočkáme, je to tady stlačený. A já jsem spíše pro ten názor výstřelu nahoru. Jo, což samozřejmě neříkám, že to musí stát, ale jsem pro ten názor toho, že bychom měli teďka vystřelit minimálně, zkusit tady tu rezistenci, neříkám, že půjde hnedka. Může být prostě ještě stažení zpátky klidně. A pak zase třeba nahoru. Těch možností je hodně, co ten graf může udělat, být na to připravený. Mít prostě ty supporty rezistence nakreslený. Je to furt pravděpodobnost na těch rezistech. Jo, ten trh se tady nějak může chovat, ale očekávám teďka spíše jakoby tu horní hranu toho kanálu.
Jo, připadá mi to setupově poměrně dost podobný. Se podíváme nějaký setup, nějaký risk reward ratio, aby to prostě dávalo smysl. Řekněme, že jsme tady. Tady je support, tady je funkční support. Jo, minimálně tady ta prostě zelená svíce. Otázkou je, jak to teďka udělat, abychom měli nějakou dobrou pravděpodobnost, jo. Je tady několik možností. Já osobně bych se soustředil na vstupy, na nějakým hraně toho supportu. Jo, osobně bych to teďka nebral z té konsolidace, ale šel bych na tu hranu toho supportu, třeba sem. Jo, to znamená, v tuto chvíli bych to sázel takto. Tady máme vstup, kam dát stopku, jo. No samozřejmě vidíme, že tady jsou další tyty. Zase, budeme si s tím trošku hrát. Otázka je, jak hodně to dát. Uděláme toto na hranu. To 7600 pade, tak máme risk reward ratio 2,13:1, což si myslím, že není špatný. Jo, pokud ten support praskne, on tady může být nějaký pin, víte moc dobře, že oni to umí udělat, že udělají prostě toto. Jo, oni to zkrátka umí prostě a jdou si proto. Navíc, jak ten trh přestane být likvidní, to je to, o co jim jde. Oni musí vlastně z té likvidní části udělat nelikvidní část. Oni dělali vlastně výstřel nahoru a teďka dělají nelikvidní část. Teď se to dostane do stavu, kdy oni to uspí. Objem je hrozně malý, likvidita nízká a najednou to vystřelí znova, protože nepotřebují tak velký kapitál. To je to, proč se dochází k tomu squeezu. Ty lidi prostě přestanou mít fokus na to, jdou pryč, likvidita se prostě jde úplně se změní ta likvidita, jak jsme zvyklí u těch bar patternů, a pak přijde právě ten pohyb. A kdyby to někdo chtěl zkusit, já to na spekulaci zkusím, my už teďka jsme v ASPčku něco nabírali a další kapitál budu nabírat v té zelené supportní zóně. Což je pro mě vlastně, když to ještě rozklíčujeme jakoby přesně, tak tady ta červená impulzní, zelená impulzní, tady to je jasný prostor, který je odrážený. Jo, ono samozřejmě ten trh může být o malinko níže. Můžeme spekulovat, abych to přitáhl, já budu pravděpodobně nebudu dávat tak hlubokou stopku, říkám na rovinu, jo, nebudu dávat tak hlubokou stopku. Jo, pravděpodobně půjdu třeba na risk reward ratio 3:1. Zase musíte brát v úvahu to, že je to riziková situace, protože ten bar pattern tam být prostě může. Takže aby nám to dávalo nějakou smysluplnou odměnu. Ale zároveň tyhle ty setupy, které používám, jsou vždycky o tom, že když propálíme support, tak se něco změní. Jo, a ten support je nějakým způsobem silný. Čím silnější je, tím nižší risk reward ratio můžu použít. Jo, já mám nějaký setupy, které nejsou úplně zafixovaný, ale znám jejich chování. Těch setupů. Proto si můžu dovolit v rámci jakoby takovýhle setup. Tohle mi dává smysl, pokud se dostaneme do prostoru typu 6800, tak už je to pro mě moc nízko a tvořila by se nějaká dlouhá struktura, která by prostě dělala něco takovýhleho a pak třeba výstřel nahoru. Ale to už bude pro mě úplně jiný obchod. Jo, tam už budu znova řešit, jestli tady prostě nepůjdu do longu, ale bude to někdy na konci měsíce a mezi tím budu prostě dělat něco jiného. Jde o to ten obchod držet tady prostě nějak extra dlouho v rámci těch swingů. Maximálně 1-7 dní swingový obchody. Nebudu tady držet obchod do konce prosince nebo do konce ledna, prostě nebudu to dělat. Jo, něco jiné situace, že budu nabírat Bitcoin na nějaký střednědobý, možná delší období pod Českou, tak samozřejmě tam to mám strategicky nastavený jinak, ale tohle mám aktuálně setupově, do kterého půjdu, a protože si myslím, že z této situace by to mohlo být zajímavý. Pojďme ještě na nižší časový rámce. Nebudu tady probírat order book, který mi hodně pomáhá v tom klimatu, což se vlastně na tom trhu děje, jaká je likvidita na cenách, jo, jestli je masivní likvidita, jestli není masivní likvidita, jak jsou protáčení zdi, jestli je tam nějaká růstová frekvence, na to všechno používáme order book. Se podíváme, co tady tu situace, aby jsme to trošku rozklíčovali. Samozřejmě, jsou tady silný markety. To je to, co straší úplně každýho. Silný markety. Gravitace je růstová. Jo, si myslím, že tady odsaď se to změnilo. Tady byla ta změna, kdy máme růstovou gravitaci furt. Ten trh prostě má tendenci na těch limitkách růst. Ale jsou tady ty tvrdý markety, který to prostě jakoby stráží dolů a hlídají tu cenu. Tady to nevypadalo už vůbec dobře, tady to vypadalo, že to vyleje, ale nevylilo. Oni měli tady možnost to stáhnout, protože to je krásný pattern, kdy vlastně po sestřelu dochází k otestování point of control a zase tvrdý markety dolů. Oni to tady fakt mohli jako brutálně stáhnout. Teďka už to vypadá o něco lépe. My máme v ASPčku otevřený obchody teďka, takže budeme čekat a já osobně budu pravděpodobně dávat příkupy, pokud jsme se dostali na tu hranu toho červeného. Zatím toto vypadá dobře v rámci nějakého longu. A už se mi to líbí více než včera, jo. Opravdu jsem viděl včerejší den a viděl jsem tady tu konstrukci, která prostě nevypadala úplně hezky.
tak jsem byl spíše negativní. Teď už to vypadá lépe. Už tady dokonce jsou tvrdě vytahovaný. To je taky důležitý, jo. Prostě sledovat na těch prudkých červených svíčkách, jak hodně tvrdě jsou vytahovaný ty markety. Jak hodně dokážou prostě vzdorovat a prostě zastavit, jakoby... A tu frekvenci shortovou, jak hodně rychle ji dokážou zastavit, jo. Ono nejde o to jenom, že to jde pomalinku nahoru, ale jak hodně dokážou hnedka to stáhnout. Což vypadá, že dokážou, takže tady pravděpodobně přijde pohyb nahoru a ten se zase stáhne zpátky. Jenže tady to posouvání nahoru by ten trh měl prostě vytvořit nějakou dynamiku. Jo, to znamená, už se mi to líbí více než včera, ještě to není úplně optimální. Něco máme naloženo, něco budeme ještě přikládat. A ideální stav podle mě teďka toho trhu, nešel bych vůbec nějakým způsobem all in, držel bych se opatrnějš a netahal bych to extra vysoko, jo. Je možnost si tady vzít prostě dva profity, pokud skalpujeme, tak třeba nějaký výstřel 7220, stáhnout si to zase zpátky a tak dále, takže s tím, pracovat se s tím grafem dá v tuto chvíli. Jenom potřeba si říct nějaký ty strategie a co bude fungovat. Swingovou strategii jsem tady teďka ukazoval. Ono samozřejmě vzít si to tady z point of control je taky možnost, ale pak počítat s tím, že ta stopka bude obrovská a profit bude třeba 1:1, což pro mě není tak sexy, jak bych očekával. Takže já za každou cenu nemusím být tady v tom trhu, protože středně dobý období je pro mě bearish. Takže pokud si tam v tom kanálu chytnu něco navíc, je to pro mě bonus, tak je to mám v hlavě nastavený. Teď nepředpokládám, že bychom tady odsaď vystřelili na all time high. Jo, to znamená, takže nemám problém, i kdybych v tom trhu teďka nebyl, tak mi to tak nějak nevadí. Pokud se to rozjede nahoru, zapnu BitMEX a vezmu si nějaký skalpy, to stejně se stalo tady. Jo, víceméně prostě jsem nestihl ten pohyb nahoru a tady ten pohyb, tady odsaď nahoru jsem skalpoval na BitMEXu obchody. Jo, protože jsem to nestihl na Binance, nebyl jsem to na počítače, najednou už to letělo nahoru, takže jsem prostě zkrátka jenom bral systematiku, krátký swingy po 50-100 dolarech. A to stejně pravděpodobně, pokud se stane tady, on se to vytočí nahoru, jo, což stejně pravděpodobně se asi stáhne. Ale pokud by ten pohyb tady nahoru přišel, tak zase uděláme jeden, dva skalpy na BitMEXu a to bohatě stačí. V rámci swingu bych to nabídal ještě o něco níže, aspoň pro to riskovat ratio bychom měli nějakým způsobem zajímavý. To je ode mě asi dneska všechno. Nezapomeňte na speciální akci 50% sleva na zlaté signály. Zlaté signály teďka nově mají i můj kanál na Forex a Commodity. Do konce roku začneme připravovat si broker a software, nastavení a po novém roce začnu už analýzy, predikce a moje live obchodování měnových párů intradenně. Takže se připoj a pozvánky přišly do mailu. Tak jo, já přeju hezký víkend a my se určitě uslyšíme o víkendu. Ahoj.